Se bude písat hovno. Čekej, ale na každou mapu musíme mít jinou taktiku. Roger. Ne, rotace to je dobré, prostě do pitu a obě dva do pitu a koukat short a long. Kde short? Short oba. A má ABčko. A to, co mi dal na long, to není možné. Ukaž jeho profil, už to vidím, vole, ještě bez tak. 10 hodin. Už píše, 20 lit. Pojď obě dva dopytu, jeden bude kukat short a jeden long. Tak to robí. Čas. To jo, vaj. Takže P90 budu hrát, jo? To my umíme taky. Ale jdeme jako. Affirmative. Takhle jako se jde na long, do hlavy. Tak mají oba 55 ping, jak uzeranti bez takového lanku. Bože, ty jsi mi tak vlézat do krosu. Yes. Já jsem mu dal já cink, ale tomu dal ten jeho. Kiss your P90, you have one too. Bez tak jdu za zbyt. Zakempíme pit prs. Roger that. Na graveyardě. To jo, piču. A mě neříkej, že on nemá zaplo. Že má 1000 medailí, kokutek. A já jdu eko. They're gonna wish they were never born. Má minus 64 jeden. Najebal tě ten ze sajtu, prej. Ne, vlastně víš, co je naše taktika na to? Na Inferno? Ne, vlastně jo.
magore, co se tady serem s nějakým P90. Roger. Flashbang. Nevidím ani piču. Minus 80. Hello, boy. Haló, jsi bunny hopy? There's no stopping us. Thank you. Remember, this isn't the human touching. This is real life. Grenade out. Flashbang. Grenade. Throwing flashbang. Smoke. Bit of mudding. Boiler. Hlas na 40. Já jsem asi slep... Aha, jako vážně on byl pode mnou. Ne, musíme prostě oba narašovat z jedné strany. Pojď. Let's have a Že tohle není lontež. Můžeš mi říct, co dělali? Už je triknutý. Mega. Yes, agreed. Affirmative. Taky ne. Hohohoho, kámo, to až uvidíš. Ze 180 a druhá třetí buleta hlava. Random smoke zase. Pojď long. Teď si budou myslet, že půjdeme short, protože oba byli short a my půjdeme long. Jak jsi vzal to samý, ne, buzerant? Ty buzerant jeden. No, my friend. Čiže jdeme short? Jo. Minus 66. I told you these are our hostages. I'm setting the bomb. These men are ours. Bomb has been planted. Proč myslíš, že mám peněz málo? We shall overcome. Move it, move it. Flashbang! They are throwing a flashbang! Sir, bring us victory. I am throwing a grenade. Minus 75. Sajtu. Pojď tam Hčko. Do rohu. Alebo. Throwing fire. To je buzera. Hahahaha.